Eslamu. Spíne stoje. Spíne stoje. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh, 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 ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world, and a bold world. Chlapy na plyn, jo? When you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. The freedom is mine, and I know how I feel. Ale začala si ti potit tu prděl, ty vole. Taky červeně. To je ten smysl. Jirku, opatrně já procházím, ať nevyfotíš mojí to, že jo. Tak si ulomíš tu nohu, tak budeš postávat. No. Dej si do výšky. Může se trefit. No, musí jednu celou počátku. Pojď se na žličku nohy, roztahni se pěkně a odpočí si. To bych se zbláznila. V tom nejlepší jsi tak šikou. Musíš rovat trošku, holka. Mě nebavil právě. Ty prolážíš všechny podlahy tady. No, ale já to dělám. Já jsem tady jenom stál skoro celý den, člověk, takže to je nuda. Postavit. Zrovna. Ty vole. Já jsem přišel na představu, já si představuju, že tam někdo stojí. Božka! Já myslím, že tam ničí hlava na tom špaluju. Ten dude, pojď mi přizvednout, bude si. Pojď mi přizvednout ten dude. Ale ještě tohle jedno. Tak máš ještě celou řadu. Dejte mu korunu. Jo, dobrý, ne? Ještě to přepnu. Seru na to. Jde mu celky. To je dobrý, to schoří. To celé. To bude hořit jako nějakou. Hele, no. Si ten jeden takový nějaký vůbeků, ale antiků. No, potřebuješ mi ho a já budu klepat do tvojich prstů, jo? Do mých prstů, to zní dobře. Nemůžeš to? Nemůžeš říct někomu jiným, aby ti ho podržel? Ne, ne, no tak to až bude zase, o to se jedná, k tomu říkat někomu jinému. Hele, tadyhle to, zkusíme to a zaklepem tam trochu ty kameny.
Tak co, Marketo? Jak se tady líbí? Líbí. Marketa je tam. No tak to jsi teda vybrala, teďka tě budu pronásledovat. Víš, ukazíš ale to, záběr. To měl bys střihne. Nevím, co říct. Líbí. Já to natrénuju nejdřív ve stanu a pak to tam tak... Duda? Duda vžíhá, jo. Duda v Brně. To. Krásný československý film. Jo. Ti čuráci tady budou projíždět, to nejsou ty idioti. Dívám, žávy, budeme tam pár zpátku a jo. Tam tě povezem. Ale pošlám až na době. Ale, lahvinka. Lahvinka. Kurva, si zapomněl skleníčku. To jsou ti hokej. Ale pojď sem, já si zapomněl skleníčku. Ale skleníčku máš. Ona rá, jo, idiot. Na dému. Na dému. Kde máš holky, ty chovado? Leone, nebe mě nemluv, vole, šetři si hlas na večer. Ale 15,2. 15,2. Kolik to má? To nejsilnější, co měli, to Murphyho si vybral Lionek. 15,2, ty vole, nic jiného tam nebylo. Tak to je plnotučný. To je plnotučný. On to nejde podle toho takovka. 15,2, ty vole. Pomožte mu trochu, to sám nevypije. No, musíme zkusit, jestli nepije šit nějaké přivotrávené. Ale není to špatný, člověče. Není, no. Ochutnejte ještě jednou. Pojď, zkus nějaký píš víno, co jste viděl. Mamle, ještě to mám trošku víno od včera. Ty je vidíš, že Leon už šel spát. Ale, tak to dole, když už jsme tady. Jo. To je mazený člověče. No, no vyžáhni to, ví? To jsi byla rád, jak to nalejval. Když tam byl nějaký stajnostylový tamhle. No vidí. On je zvyklý na křiště, ale... Si to ani nedalé, ty jo. No máš říct, tak nalývaj ho hokejisti. Tak. Kramku. Nerozbrusí. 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 My to pijeme vždycky na štěstí, Melber. Protože když máš štěstí, jak to zdraví přijde samo. Máš chrániče? Máš hovno. To je provokatér. Má nárameníky, A tady ty taky nemáš. Jo. A napitelní hlavně. To není provokatér. Ale my jsme měli ty gatě vždycky s takovými batěma, že? Já přinesu hadr. Co to je za sprdele svět, co? Dřív byl život jednodušší. Připadáš mi toho Roberta. To. Na rychlý to, jdeš tam. To je Báška. Co filmuješ? Hebe. No vidíš, konečně něco pořádného. Tak co budem vařit? A už vařím. Co vaříš? Slepěti polivku. Slepěti polivku. To jsou ty pravidla. Na hejbalu. Pravidla na hejbalu. Tady. To už je voda tam. Už je někdo přičet. Už to někdo vyčet. Tam ještě je. Co to vůbec je? Brandy. Já.